Tak já mám tři. Dobré. Pro některé dopoledne, pro některé ráno, pro některé asi hluboká noc ještě. A jmenuji se Štěpán Bechinský a v následujících nějakých 45 minutách vám tady si ukážeme způsob, jak vlastně můžete vytvářet aplikace, které mají společné jádro na Windows 8, to znamená na Windows Store aplikace a na Windows Phone. A podíváme se hlavně na některé věci, které prostě takto sdílet vlastně možné není. To, co si tady budeme ukazovat, tak některé věci jsou, řekněme, obecné principy, které jdou využít napříč platformami. Takže úplně stejným způsobem můžete vytvářet třeba s aplikaci, která bude mít společné jádro mezi telefonem a desktopem, mezi telefonem a nějakou cloudovou aplikací, protože jsou to, řekněme, nějaké obecné principy. V prvé řadě, abyste mohli kód vůbec sdílet, tak musíte dodržet některá pravidla. V prvé řadě tím základním pravidlem je vhodná architektura. Musíte mít opravdu architektonicky tu aplikaci správně postavenou tak, abyste mohli její jednotlivé vrstvy od sebe oddělit, protože jak za chviličku uvidíte, vrstva, kterou nelze sdílet mezi platformami, a pokud se proto o to pokusíte, tak to dopadne naprosto příšerným hybridem, tak je uživatelské rozhraní. To uživatelské rozhraní musí být úplně z toho výjimuto a pro každou platformu musíte mít to uživatelské rozhraní zvlášť. U toho uživatelského rozhraní je třeba si uvědomit, že každá platforma má prostě svoje specifika, ať už je to Windows Phone, ať už je to Windows Store, ať už je to Android nebo iOS, tak pokud tam nebudete dodržovat ta pravidla toho uživatelského rozhraní té dané platformy, tak prostě z toho vyleze něco naprosto příšerného. Proto je potřeba zvolit vhodnou architekturu, abyste oddělili ty jednotlivé vrstvy. A určitě budete znát architekturu MVC, Model View Controller, to je taková ta nejpoužívanější. Ta doporučená architektura, která je pro Windows Store aplikace a Windows Phone aplikace, tak je architektura MVVM, znamená to Model View View Model. Na první pohled vám to může připadat, že to je úplně to identické, jako je MVC, jsou tam ale nějaké drobné rozdíly. A asi ta nejzásadnější věc je, že u MVVM, kromě toho, že můžete nějakouma datovýma vazbama předávat data, tak datová vazba může vést v podstatě i třeba na nějakou událost. Takže podle toho, jaký dáte datový model, tak se vám to uživatelský rozhraní prostě může chovat i jinak z hlediska třeba z událostí, říká se tomu commands. Abyste mohli používat MVVM, tak je to jednoduchý návrhový vzor. Model mi udržuje fyzicky data, to znamená stará se o ukládání dat, aktualizaci dat na tom fyzickém úložišti. View mi data zobrazuje a view model je ta mezivrstva mezi modelem a view, prostě je to ta business logika. Takže do toho view modelu prostě vy cpete tu business logiku. To, co je možné v principu sdílet, je model a view model. Tyto dvě věci můžete dát do společné knihovny, uvidíte za chviličku jak. A potom pro každou platformu zvlášť máte to view. Jak už jsem říkal, nesnažte se nikdy sdílet view mezi platformami, dopadne to prostě strašně. Prostě nebude to odpovídat, ta aplikace nebude odpovídat tomu, na co je uživatel zvyklý na dané platformě. Pokud někdo z vás máte Windows 8, tak si zkuste nainstalovat aplikaci TechCrunch. To je úplně luxusní ukázka zprasený aplikace, kde byla snaha mít rozhraní stejný na všech platformách a dopadlo to naprosto tragicky. To, co je nové teďka, tak ve Visual Studio 2012 můžete vytvářet nový typ knihovny, která se označuje jako Portable Library. Portable Library je speciální typ knihovny, která je kompatibilní na úrovni zdrojových kódů napříč platformami. Já mám jedny zdrojáky, mám jednu knihovnu, do které cpu to, co má být společné na všech platformách, a pak samozřejmě pro každou platformu se ta knihovna kompiluje zvlášť. Ona není binárně kompatibilní, vždycky je potom kompilovaná zvlášť pro každou tu danou platformu. Ale mám ji kompatibilní na úrovni zdrojových kódů. Vytvoření té Portable Library je velmi jednoduché.
Tak, vytvořím si nový projekt. Portable library. A tady si vlastně vybíráte, pro které platformy ta knihovna bude fungovat. Na kterých platformách ta knihovna bude použitelná. Ve chvíli to takhle tady, čím víc si tady toho naklikáte, tím do té knihovny toho budete moct dát třeba smíň, protože ono to musí být vlastně průnik. V té knihovně máte potom průnik všech těch platform. Ale tuto knihovnu potom máte na úrovni zdrojových kódů identickou přes všechny ty platformy, které si tady vyberete. Takže to, co má být společné na těch jednotlivých platformách, vy vlastně nacpete do této jedné knihovny, kterou potom referencujete z různých projektů, v kterých máte potom to view. Takže do této knihovny vložíte model a view model a potom máte různá view podle toho, pro jaké platformy tu aplikaci vyvíjíte. Další techniku, kterou můžete používat, je linkování zdrojových souborů tak, že mám zdrojové soubory na jednom místě, ale zase do různých projektů je pouze linku, vytvářím vlastně nějaký symbolický odkaz. To je potom, když prostě v jednom projektu změním ten soubor, změna se mi projeví všude, že fyzicky měním jeden jediný soubor. Tohle se využívá s dalšími technikami, které vám umožňuje vlastně .NET Framework, a jsou to takzvané if condition blocks, kde vy máte vlastně podmínku křížek if, což je podmínka pro překladáč, a podle toho, jakou využíváte platformu, tak vlastně máte nějaké konstanty, takže mám třeba NetFX Core pro Windows Store aplikace, Windows Phone pro Windows Phone, a pokud tato podmínka je splněná, tak se vždycky použije ta příslušná část kódu. To je třeba to, co vidíte teďka tady, tak pokud potřebujete pracovat třeba s bitmapovými obrázky, tak objekty pro práci s bitmapovými obrázky na Windows Store máte v jiném jménem prostoru než na Windows Phone, a tímhle s tím vlastně si ten překladač vybere ten správný using pro tu danou platformu. Takže zase mám jedny zdrojové kódy, ale jejich části můžu vybírat podle toho, pro jakou platformu se zrovna aktuálně dělá překlad knihovny jako takové. No a další věc, která je často využívána, tak jsou takzvané partial classes. Partial classes vám umožňují definici třídy rozdělit do více souborů. Je to věc, která historicky byla hlavně kvůli automatickému generování kódu Visual Studiem, tak aby vlastně Visual Studio mělo svůj soubor, který si automaticky generuje, a vy jste měli svůj, do kterého si píšete vlastně ten váš kód a nezasahovali jste do toho automaticky generovaného. Takže zase jsem schopen, mám jednu třídu, v které mám vlastně mám jeden soubor, kde je základ třídy, a pak mám části třídy, které jsou specifické pro jednotlivé platformy. Tak. A co se týče modelu, ten model se stará o ukládání dat. Tady vlastně vidíte nějakou přehledovou tabulku, jaké jsou rozdíly mezi Windows Phone a Windows Store aplikacemi, co je na jaké platformě použitelné. Když se na to podíváte, tak vlastně to, co je na obou platformách společné, tak je pouze Windows Storage. Windows Storage vám umožňuje ukládat a pracovat se soubory. Cokoliv ostatního už je specifické pro jednotlivé platformy a vlastně není to možné jakoby žádným způsobem sdílet. To, co tady v té tabulce chybí, tak je ještě SQLite. SQLite je dostupný pro obě platformy, takže pokud potřebujete relační databázi, chcete mít to zase co nejvíc stejné, tak můžete na obou platformách pro fyzické uložení těch dat používat vlastně SQLite. Bohužel na Windows Store v tuhle chvíli není žádný SQL, který byste mohli nějakým způsobem využívat, tak jak je to třeba na Windows Phone, takže tam ta jediná cesta je pomocí SQL
Lite. Co se týče uživatelského rozhraní, u uživatelského rozhraní už jsem tady o tom mluvil, to je to, co nemůžete nikdy sdílet, protože každá ta platforma se chová prostě jinak. Už jenom vezměte to, že telefon většinou lidi používá na výšku, když máte počítač, tak se většinou používá na šířku. Jo, už jenom tohle z toho, jinak rozložený ovládací prvky, prostě jiný layout, obrazovky jako takové. Těch rozdílů je tady samozřejmě výrazně víc. Asi ten nejzásadnější je, že u Windows Phone máte jasně definovaný hardware. Pokud hardware nesplňuje jasné požadavky, tak vlastně nedostane ten není certifikován pro operační systém. Když to u Windows 8, to můžete nainstalovat vlastně na libovolný počítač. U Windows Phone máte jasně dané hardwareové požadavky. Co je tam obrovská výhoda, je to třeba i včetně senzorů, takže pokud budete dělat aplikaci, která potřebuje pracovat s lokací, tak na Windows Phone vždycky máte fyzickou GPSku. Jo, a nemusíte řešit, jestli je to fyzická GPSka nebo jenom nějaká asistovaná GPS. Typické ovládací prvky pro Windows 8. Tady většina těch ovládacích prvků je orientována pro obrazovky, které jsou na šířku. Kdežto, když se podíváme na ovládací prvky, které najdete na Windows Phone, tak je to zase, že ty ovládací prvky jsou spíše orientovány na výšku, protože většina lidí používá ten telefon vlastně jako na výšku. Teď se podíváme na některé funkce, které jsou platformově specifické a vlastně není dobrý nápad se pokoušet jakkoliv sdílet, protože jsou tam příliš velké rozdíly a vy byste se dostali do prostě situace, kdybyste to prostě řešili nějakým velmi krkolomným způsobem. Asi ty nejzásadnější věci, které jsou platformově specifické a víceméně každá aplikace využívá, máte teď v tuto chvíli vypsány na slajdu, my si je postupně projdeme a řekneme si k ním trochu víc informací. V prvé řadě, životní cyklus aplikace. Vy dobře víte, že na mobilních zařízeních, což se týká vlastně i Windows Store aplikací, u kterých se předpokládá, budou primárně využívány na nějakých tabletech, tak je největší snaha o to šetřit jeden systémový zdroj, jaký? Co je nejkritičnější systémový zdroj v současnosti? Prosím? Baterie, jednoznačně baterka. Není problém narvat máme quad-core-ový telefony. Tím, že Windows Phone sdílí jádro operačního systému s Windows 8, tak teoreticky Windows Phone zvládá 64 jaderný procesory. Jo. Není problém tam narvat mraky paměti. Super výkonnou grafickou kartu, obrovský display, respektive display obrovský rozlišení, není problém. A pak si budete tahat sebou autobaterku, jo, aby to ten telefon byl schopný napájet. Takže u všech jen z těch mobilních zařízeních platí velmi jednoduché pravidlo. Je spuštěna pouze ta aplikace, s kterou uživatel pracuje, pouze ta aplikace, která je úplně v popředí. Ostatní aplikace prostě neběží. A tady jsou nějaké drobné rozdíly. Vlastně u Windows Phone to funguje tak, že mi aplikace běží, pokud uživatel se přepne do aplikace jiné, tak se dostane do stavu, který se jmenuje dormant. To je stav, kdy aplikace má stopnutý vlákna na procesoru, ale pořád je zavedena v operační paměti. Ve chvíli, kdy začnou docházet systémové zdroje, a nemusí to být jenom paměť, může třeba začít docházet baterka, nebo prostě ten telefon se začne dostávat do nějaké stresové situace, tak je přesun té aplikace do režimu, který se označuje jako tombstoned, což znamená, aplikace je uvolněna z paměti. Když se do ní uživatel vrátí, tak je vlastně reinkarnována a vy musíte řešit, jestli ta aplikace byla v režimu dormant nebo tombstoned a podle toho buď natahujete tu rozdělanou práci, co jste uživateli vraceli, nebo ne. A takhle tam ta aplikace může libovolně vlastně dlouho cyklovat. U Windows 8 je ten cyklus vlastně výrazně zjednodušen.
Režim suspended je to samý jako dormant, to znamená aplikace v operační paměti má stoplý vlákna procesoru. Ale už tam není ten režim tombstone a událost activating, kdy vlastně ta aplikace se reinkarnuje vlastně z nějaké té hrobky, do které byla dána. Ale je tam věc, která se jmenuje terminated, což je fyzické ukončení aplikace. A ta aplikace se potom vlastně úplně odznova spouští, což na tom telefonu není, tam se to chová jinak. Takže vy buď pendlujete mezi running a suspended, a ve chvíli to dojde do toho terminated, tak vlastně ta aplikace se úplně odznova spouští, to úplně nový start té aplikace. A tohle jsou věci, které musíte řešit. Ten cyklus je tam zjednodušen. A také vidíte, že na Windows 8 máte výrazně méně událostí, kterými řešíte ten životní cyklus té aplikace. No a buď se aplikace aktivuje, což je to on launched, anebo je on suspending, což je ten stav, kdy přechází do toho režimu suspended. Když to u Windows Phone, tam těch událostí máte, máte výrazně víc. Ono u Windows 8 vlastně došlo k tomu, že se spojili, když bych to zjednodušil, že se spojilo launching activated z Windows Phone do jedné události a deactivating closing do druhé události, protože většina programátorů to na Windows Phone i takhle používá. Že na Windows 8 to bylo takto zjednodušeno. Další věc, která je hodně rozdílná, tak je systém tasks a contracts. Task a contracts víceméně dělají to samé. Prostě vy přistupujete z vaší aplikace k nějakým systémovým zdrojům, jako je kamera, jako jsou třeba kontakty a tak dále. Ale zase na obou platformách se tohle chová jiným způsobem a zase není to věc, která by nějakým způsobem šla snadno sdílet. Dalo by se říct, že ty tasky jsou nějaké opravdu jednoduché, snadno použitelné úkony typu najdi kontakt, vytvoř SMS, je to většinou na jeden, dva řádky kódu, když to ty kontrakty jsou výrazně komplexnější úlohy typu sdílení obsahu. Když chcete sdílet obsah, máme nějakou aplikaci, tak chce něco sdílet, tak prostě v tu chvíli musíte vytvořit relativně složitý objekt, který naplníte daty, reagovat na nějaké události z operačního systému a tak dále. Je to daleko prostě komplexnější a není zase to snadné tyhle ty dvě úlohy nějakým způsobem spojovat dohromady. Dlaždice, jedna ze zásadních věcí obou operačních systémů, dlaždice je teda to, co vám tu aplikaci běžně spouštíte, to, co vidíte teďka tady. Ale já zároveň jsem schopen na tu dlaždici nějaké informace vypisovat, takže aniž by uživatel si aplikaci spustil, tak může vidět, co se v té aplikaci děje. Dlaždice fungují na obou systémech, jsou tam zase ale nějaké, řekněme, rozdíly. Na Windows Phone máte tři velikosti dlaždic, na Windows 8 máte ty dlaždice pouze. Ty velikosti těch dlaždice máte pouze dvě. Na druhou stranu, na Windows 8, ten vzhled té dlaždice se řídí pomocí šablon a těch šablon je tam několik desítek, když to na Windows Phone, pokud si dobře pamatuju, tak jsou tam tři typy šablon pro ty dlaždice. Jo, že zase chová se to jiná, buď to dělá to samé, tak na pozadí se tohle z toho chová úplně jiným způsobem. Další důležitá věc v obou systémech jsou notifikace. Zase z hlediska uživatele je to to samé, ten uživatel je nějakým způsobem upozorněn na to, že se něco děje, ale ty notifikace se na obou systémech chovají stejně. Na Windows 8 ty notifikace je jednoduché dialogové okno, které vidíte na tom screenshotu po vaší pravé straně, dole, prostě jednoduchý boxík, do kterého něco vypíšete. Kdežto na telefonu můžete tam dělat daleko komplexnější věci. Můžete tam mít tlačítka pro odložení notifikace, spouští vám to s nějakými parametry aplikaci, může vám tam vyjíždět jenom nějaký toast, to jsou takový ty roletky, které vyjíždějí ze zora, třeba když vám přijde SMSka a tak dále.
Takže zase je to, na tom telefonu tyhle ty věci jsou, řekněme, daleko komplexnější než na Windows 8. Tam je to prostě čisté dialogové okno, na které uživatel, když se ho dotkne, tak to tu aplikaci taky spustí. Jo. Nic, jakoby žádné možnosti odkládání, jako mají telefony a tak dále. Tady je detailnější popis těch notifikací, takže na telefonu máme alarmy a remindery a toasty, takže vlastně tři typy notifikací, kdežto na Windows 8 máme jakoby ten typ jeden, samozřejmě může být časován, že se zobrazí v určitou chvíli, může se zobrazit pomocí push notifikací a tak dále, ale je to pořád jedno a to samé dialogové okno. Můžete ale jeho obsah, můžete ale velmi snadno řídit zase pomocí nějakých šablon, kterých je opět celá řada. Aplikační nastavení, tady vlastně narážíme na to, jednak to datové úložiště, které je určeno pro aplikace, to znamená ta data storage, která je určena pro aplikace, se na obou systémech chová nějakým způsobem trošičku jinak, používají se tam jiné třídy, jiné jméné prostory, ale je tady jedna velmi zásadní věc, která na slajdu zmíněna není. Vlastně na Windows u Windows Store aplikací, tím, že to běží vlastně nad normálním operačním systémem, tak ta vaše aplikace, kromě toho, že má přístup k aplikačním datům, tak má přístup i k uživatelským datům. Takže vaše aplikace může něco ukládat i do uživatelské části dat, která je sdílená a může se k tomu dostat těch aplikací, řekněme, více. Něco takového prostě na telefonu možný není. Windows Phone, třeba na rozdíl od Androidu, nemá žádné centrální datové úložiště, do kterého by mohly přistupovat všechny aplikace. Což ale je možné na Windows 8. Tady vidíte využití vlastně setting storage na Windows 8. Kromě toho, že můžete ukládat ty data do local settings, tak ještě existují Roaming settings nejsou dostupný, nejsou v žádné podobě dostupné na Windows Phone. Roaming settings, vlastně to, co uložíte do roaming settings, se vám potom kopíruje mezi ostatními počítači, kde máte z osmičky a jste tam přihlášeni pod stejným Microsoft account. Že to, co nastavím na jednom počítači, můžu mít na počítači druhém. To je potom roaming settings. U Windows Phone 8 to vypadá takhle, prostě jsou tam jiné jmenné prostory, chová se to trošku jinak, používá se to trošku jiná, ale v principu je to nějaké datové úložiště, které je persistentní, kam si ty aplikace ukládají svoje nastavení. Jinak u UC společné u obou platform nezapomínejte na to, ve chvíli si uživatel něco nastaví, tak se to nikde nepotvrzuje nějakým OK, uložit a tak dále, že jakmile tu změnu provede, tak se ta změna okamžitě ukládá. Nebo je to takový prostě doporučený. Co se týče práce ze sítí, tak u obou platform je třeba v manifestu deklarovat, že potřebujete přistupovat, k síti. Obě platformy podporují celou škálu práce ze sítí od nějakého low level, vlastně někde na Winsocketech, úplně prostě na té nejnižší vrstvě, na které se víceméně můžete nějak rozumně dostat, až po samozřejmě nějaké high-level protokoly typu HTTP a tak dále. U obou platform je to takové, zase je to trošičku jiné. To, co mají ty platformy společné, tak jsou objekty HTTP Web Request a HTTP Web Response, což jsou takové ty běžné objekty pro práci s protokolem HTTP, ale ve chvíli budete chtít pracovat někde na úrovni socketů, tak tam už se prostě používají jiné objekty a chová se to nějakým způsobem jinak. Co se týče práce na pozadí, tak zase tady narážíme věc, že ty systémy nejsou kompatibilní. Ve chvíli, kdy budete potřebovat dělat aplikaci, která dělá nějaké masivní výpočty na pozadí, tak je výrazně třeba se zamyslet, jestli jsou to vhodné platformy. Jednak, když vám poběží něco masivně na pozadí, tak vám to bude velmi spotřebovávat baterku. Jenom pro ilustraci,
Donedávna jsem používal Nokia Lumia 900 a to je telefon, který nabíjím jednou za den. Prostě při běžném používání mi vydrží tak den, den a půl. Když vypnu datový přenosy, tak ten telefon najednou vydrží bez nabíjení 5 dní. A když jsem jel do Českých Budějovic a zapomněl jsem si ho zastrčit do nabíječky, tak plně nabitej telefon s puštěnou navigací a s displejem naplno mi v Budějicích cípnul, znamená po nějakých 2,5 hodinách cesty, nebo jak jsem to dlouho jel. Takže tady vidíte, že veškeré, cokoliv vám tam dělá nějaký masivní výpočet, což znamená, aby dělá třeba ta práce na pozadí, tak vám to strašně zkracuje život toho telefonu. Prostě tu baterku to je schopný hrozně rychle vysosnout. Jo. Takže u všech těchto systémů ta práce na pozadí nějakým způsobem silně omezena. Mezi Windows Phone a Windows Store aplikacemi ty rozdíly jsou opravdu hodně veliký. Ať už jsou to úplně jiný modely, jak se ty aplikace vytvářejí. Prostě na Windows Phone vytváříte třídu, která dědí po background task, jestli si to dobře, background agent. Když to na Windows 8 implementujete rozhraní i background task, prostě chová se to jinak. Na Windows Phone můžete vytvářet speciální typy background tasků, které můžou třeba zběžet až 20 minut. Tohle to na Windows Store aplikacích prostě nejde. Tam dostanete 2 vteřiny procesorového času a nejkratší perioda je 15 minut. Jo, takže je zase potřeba přemýšlet o tom, jestli ta aplikace, tak jak je navržená, má smysl pro obě platformy a jestli by třeba nebylo lepší udělat na Windows 8, ne Windows Store aplikaci, ale udělat aplikaci normálně desktopovou, kde můžete běžet na pozadí samozřejmě, co chcete a jak dlouho chcete. Práce s médií, jsou tam různá na to, jsou na to různá vlastně systémová dialogová okna. Co je ale velmi zajímavé, na obou dvou platformách máte nově přístup i u Windows Phone, máte přístup opravdu ke streamu z té kamery na úplně té nejnižší úrovni, na nějakém tom proudu bajtu, co z toho lezou. A jste schopný nad tím dělat docela zajímavé věci, takže není problém ani na telefonu. Třeba v real timeu převádět video, z barevný video prostě do černobílý podoby nebo nad ním dělat nějaké efekty, všecko v real timeu, protože máte opravdu přístup na úplně low level stream z té kamery. Pro jaké to běžné použití se používají vlastně ty vystavěné aplikace, aby vám třeba udělali fotku nebo video, vy pak dostanete odkaz na ten hotový soubor. Na obou platformách je to ale zase jiné, prostě jsou to jiná dialogová okna, která se chovají jinak a z hlediska uživatele samozřejmě i jinak vypadají. Že tadyhle vidíte použití Media Capture ve Windows 8, Camera Capture UI, to je vlastně to dialogové okno pro práci s kamerou, kdežto na Windows Phone je tam na to task, kde zase z vaší aplikace odejdete do aplikace jiné, vy uděláte fotku a vracíte se zpátky. Takže vidíte tady zase, že se to chová trošičku jinak. Kapitolou samou pro sebe je aplikační lišta. Ta aplikační lišta samozřejmě souvisí s uživatelským rozhraním. Ta zase je potřeba přemýšlet o tom, jak se ty aplikace budou na jednotlivých platformách ovládat, protože na aplikační lištu ve Windows Phone dostanete maximálně 4 tlačítka vedle sebe. Kdežto u Windows Store můžete mít tu lištu dole, můžete ji mít i nahoře a na tu lištu můžete dávat cokoliv. Není nutný tam dávat jenom tlačítka. A když si tady pustím webový prohlížeč, tak tady vlastně vidíte, že já mám nahoře, mám nějaké jakoby záložky a dole v aplikační liště mám třeba textbox. Jo, to je třeba věc, kterou neuděláte s aplikační lištou na Windows Phone vůbec, tam to není možné. A samozřejmě aplikační lištu mám jenom jednu. Tady jsou zase popsány nějaké rozdíly mezi jednotlivými platformami. To nejzásadnější u té aplikační lišty opravdu je, že na tom telefonu jste výrazně omezeni tím, co na ní můžete dělat. S tím 4 tlačítka maximálně, samozřejmě můžete tam udělat nějaký menu, jako prostě výjížděcí roletku, ale prostě
je tam potřeba zase myslet o tom uživatelském rozhraní, jak už jsem tady několikrát říkal. Pokud bych to měl shrnout, tak ve chvíli, kdy chcete sdílet kód mezi různými platformami, tak musíte začít správným návrhovým vzorem, ten doporučený je MVVM. Nesnažte se nikdy sdílet Vue, protože každá ta platforma má svoje specifika z hlediska uživatelského rozhraní. Tam, kde ten kód můžete sdílet, ty techniky sdílení kódu jsou Portable Libraries. Portable Library je speciální typ knihovny, který je vlastně kompatibilní napříč platformami na úrovni zdrojových kódů. A jako další techniky, které se tam používají, tak je podmíněná kompilace, prostě podle toho, pro jakou to kompiluji platformu, tak podle toho můžu prostě si to pomocí nějakých podmínek rozdělit ty zdrojáky. A velmi časté, co je používání, je používání partial classes. Tak, než přejdeme na otázky, tak se podíváme na to, na ty portable libraries trošičku víc, abyste viděli, jakým způsobem je můžete využívat. Tak, vytvoříme si portable library. Navolím si, pro co všecko ta knihovna má být kompatibilní. Pokud bych si tady vybral to Install Additional Frameworks, tak se tam schopni si doinstalovat jakoby podporu pro další platformy. Takže pokud třeba děláte nějaké cloudové řešení na Windows Azure, tak já jsem schopen mít portable library, která bude fungovat třeba na koncových zařízeních i v cloudu, třeba pro testování, pro validaci uživatelova vstupu, a mám jistotu, že ta validace se bude všude dělat úplně identicky, protože jsem schopen to nacpat do jedné jediné knihovny. 4.5. framework tam budete mít vždycky, protože to je to jádro, nebo to je ten základ, který tyhle z ty knihovny využívají. Tady si uděláme nějaký extrémně složitý kód. Uděláme si tady property. A ještě uděláme statickou. Tak, vám bude stačit. Teď vlastně přidám ty platformy jako separátní projekty. Nový projekt, Windows Store. Tak, a tohle je vtipný, protože nejsem připojený k internetu. Tak, nevadí. To, co tady vyběhlo, tak vy, abyste mohli vyvíjet pro Windows 8, tak potřebujete takzvanou developer license. A developer license se vydává online, není jak to udělat offline, a je potřeba ji počase obnovovat. Já mám čerstvě přeinstalovaný počítač, takže ji tady v tom vlastně nemám. Proto mi tam vyběhlo tohle dialogové okno. Ta developer license není nic jiného než nějaký certifikát, kterým vy podepisujete svoje vlastní aplikace, tak aby je systém byl ochotný spustit. Že abyste mohli spustit Windows Store aplikaci, tak musí být podepsána certifikátem vlastně z Windows Store, že prošla certifikací. A tím, že během vývoje samozřejmě tou certifikací neprocházíte, tak dostáváte nějaký vlastně jakoby developer license, kterou dočasně podepisujete ty aplikace kvůli testování. Pomocí týhlencí developer license, díky týhlencí developer license můžete z vaší aplikaci vzít a dát jí komukoliv a ona mu bude fungovat po dobu platnosti developer license. Takže prostě tester, můžete to dávat testerům ty aplikace, aniž byste museli někde řešit nějaký předschválení na storu a instalaci ze storu a tak dále. Prostě jenom uděláte balíček, dáte ho testerovi, ten si vygeneruje developer license a může tu vaši aplikaci normálně používat. Tak, přidáme si Windows Phone. No a princip je takový, že já z obou projektů nareferencuji vlastně portable library.
A když tady půjdu do zdrojáku, portable library, class 1, my property, rovná se, já nevím, 2. A úplně ten samý kód. Můžu použít i vlastně v tom druhém projektu. Jo. To znamená, mám jedno jádro, v tom mám model, view model typicky, a pak mám dvě rozdílná view. Z praxe, co jsme tohle používali, tak to úplně krásně funguje, pokud máte nějakou webovou službu, která používá třeba z WCF Services. Ta vlastně v Portable Library nareferencuju WCF Service jako službu. Vytvoří se mi ta klientská část, prostě nějaká ta proxy třída, ty proxy objekty, které mi zprostředkovávají komunikaci se službou. A tohle to potom referencuju ze dvou různých projektů. Na projektu pro Českou spořitelnu, mě se hrozně pojedete pojišťovna spořitelna, pro Českou spořitelnu jsme vlastně dělali nějaký prototyp projektu pro interní použití a opravdu díky těm Portable Library jsme byli schopni napsat prototyp, funkční prototyp, jak pro telefon, tak pro Windows 8 během asi 4 hodin. Vlastně byla to prostá reference, dvě uživatelské rozhraní a jeden sdílený kód. Jo, šlo to opravdu velmi, velmi, velmi hladce. Samozřejmě potřeba dodržovat správné návrhové vzory a opravdu striktní oddělení uživatelského rozhraní. To prostě je věc, kterou není možný, prostě není z principu věci, není naprosto možný sdílet. Tak. Tím jsem se dostal na konec a máme 5 minut na dotazy. Tak. Chcete se někdo na něco zeptat? Jsou nějaké dotazy? Samozřejmě je tady otázka penetrace trhu. Ten systém je v tuto chvíli hodně nový, speciálně Windows Phone 8, takže ta vývojářská základna se tady samozřejmě teprve vytváří. V tuto chvíli, co je můj osobní názor, tak Windows Phone konkrétně nejvíc brzdí jakoby nedostatek cenově dostupných zařízení. Jo. Pokud se podíváte, samozřejmě velký hype je iPhone, za to jsou lidi ochotní utratit úplně nesmyslné peníze. A když si vezmete Androidy, tak není problém koupit telefon za 12, 13 stovek, byť je v tom prostě operační systém ve verzi 2 ještě, ale prostě lidem to stačí, prostě mají smartfona. Jo. Takže v tuhle tu chvíli vidím největší problém v nedostupnosti cenově jako rozumných zařízení. A to si myslím, že v tuhle tu chvíli prostě problém obou dvou platform. Samozřejmě u Windows 8 tam je prostě pro lidi je šok, lidi se nechtějí učit nic novýho, takže prostě to nový uživatelský rozhraní je pro ně jakoby velkou překážkou, prostě není ochota lidí se učit cokoliv novýho, ať už jsou to mladí lidi, starý lidi, prostě kdokoliv, prostě lidi jsou líní. Jo, takže uvidíme, jak tohle to půjde do budoucna. No. O tom tady můžeme diskutovat hodiny. Je to samé, co bylo s Vistama, že jo? Tam prostě došlo k velkým změnám. A já samozřejmě nejsem dobrý vzorek populace, protože já s Windows 8 pracuji hned od úplných začátků. Mám je už, pracuji s nima tuhle z tu chvíli rok a 3/4 pomalu. Takže mě to a je to mojí prací neustále zkoušet nové věci, takže já jsem zvyklý mít permanentně něco jiného. Za čehož teda nejsou třeba úplně nadšený moje děti, já už jsem to tady někomu vyprávil dneska. Já jsem byl v testovacím týmu na nový uživatelský rozhraní na Xboxy, takže jsem musel svůj 6-letou dceru naučit, jak se updateuje firmware v Xboxu, abych kvůli tomu nemusel o víkendu vstávat o hodinu dřív, když si chtěla pustit něco na DVDčku. Jo. Takže
mně ty změny nepřijdou až tak zásadní, prostě je to změna, někam se to posunuje, myslím si, že se to posune dobrým směrem, ale samozřejmě to je můj názor, protože jsem na tyhle ty věci zvyklý, je to moje práce. Tak, ještě nějaká otázka? Windows Phone? Tak jas, já, by to tak vypadá, tak jako spíš to jde různýma směrama. Windows 8 míří hlavně na běžné uživatele. Ten segment, který se označuje jako consumer, to je, tam jdou osmičky jako operační systém. Když to Windows Phone 8 v tuto chvíli míří do tam, kde jsme byli vždycky nejsilnější, a to do té sféry, která se označuje jako enterprise, to znamená velké firmy. Ten důvod je tam ten, že vlastně s příchodem Windows Phone 8 a tím, že mají společný jádro s osmičkama, tak je to v tuhle chvíli jediný rozumně manažovatelný systém na mobilních telefonech. To znamená, já jsem schopen ten telefon plně zahrnout do firemní infrastruktury, tak, aby nad ním ten ajťák, hlavně bezpečáci, aby nad ním měli prostě co největší kontrolu z hlediska ochrany dat. Jo. Takže ať už jsou to věci typu, že ten telefon je komplet šifrovaný, jsem schopen vynutit šifrování třeba z vložený SD karty a cíl by měl být to, když ztratím telefon nebo mi ho někdo ukradne, prostě přicházím pouze o cenu hardwaru. Jo. Což je v tuhle chvíli zanedbatelná částka proti tomu, co já mám třeba za data v tom telefonu, tak ty mají výrazně vyšší cenu, než prostě má prostě ten kus toho železa. Ono takhle, ono samozřejmě i Macy, i iOS, i Androidy můžete nějakým způsobem zařadit do firemní infrastruktury, ale stojí to strašnou řachu. A třeba pokud nasadíte na iPady, pokud nasadíte systém pro vzdálenou správu, což bezpečáci typicky vyžadujou, tak vám ten iPad nevydrží běžet 10 hodin. Budete rádi, když vám vydrží 3, protože se tam děje tolik věcí v tom systému, je to prostě zase vysosne strašně tu baterku. Jenom pro zajímavost, v mladoboleslavských Škodovcech museli kvůli iPadům udělali separátní Wi-Fi síť, fyzicky oddělenou od interní sítě, protože bezpečáci řekli, že iPady nepustí si do firmy, ale management řekl, že iPady chce, tak prostě to vyřešili takhle. Jo. A to je jakoby to, kam vlastně my míříme, a i když vezmu tablet s osmičkama, tak prostě já jsem ho schopen plně zařadit do infrastruktury a tu firmu, pokud je ten tablet s Intelem, tak je v tom vlastně normální operační systém, tak to tam zařadíte jako nic. Pokud jsou tam armoví, tak tam zase bohužel potřeba doinstalovat nějaký ten správcovský software, který tam není v základu. Zase protože ty správcovský softwary vám strašně žerou systému. Jo. Ono je to třeba i vidět na tomhle mým laptopu. Dokud ten laptop nebyl zařazený do domény, to znamená není spravovaný naši, nebyl spravovaný našim IT, tak ten laptop startuje. Během 15 vteřin se můžu přilogovat. Jo. Teďka čekám skoro minutu, protože je tam plno systémových pravidel, nějaký správ, zase je tam nějaký zase správcovský věci dodělaný. A to jsou hrozně věci, které brzdí systém a ve finále žerou mi baterku. Jo. Tak, čas asi na poslední otázku máme, jestli někdo má. Vůbec nevím. Myslím si, že si budeme na plno věcí, si musíme počkat do 26. června, kdy budou vlastně oznámeny novinky ve Windows 8.1, to, co bylo označované jako Blue. Takže tam potom uvidíme víc, ale v tuhle tu chvíli nejsem schopen říct, jakoby, co se bude dít do budoucna, protože to prostě nevím. Jo. Tak jo, já vám děkuju za pozornost a ještě bych vás pak pozval, odpoledne budu mít Lightning Talk o tom, jak
důležité využívat mobilní telefon pro měření nějakých environmentálních dat, takže prostě mám nějaký senzor bokem a vlastně v telefon mi sbírá ty data a budu vám ukazovat projekt na měření nerovnosti D1. Jak to prostě drncá, jaký to dělá kraval ta D1. Tak jo, naschanou.